Čau. No? Tak co povíš? Já jsem úplně napitý. Jak to, kurva, jsme to moc nevypili. Moc, no. Tak, hovno jsem se napapal. Hovno jsem dneska papal, že to... Je to v Mám. říti, co? To je v prdelí, tyjo. Dneska jo. Kdyby se to vypilo víc, tak myslím, že nevím. Kdyby se hodně napapal, kdyby se to vypil víc. Ale jsou úplně napitý. Takže z zábavy bude prd. No. Dneska. To je prdelí. A i steli. A i te posteli to prdelí. Ten čas se už těší, že přijdeš doma. A že ji uspokojíš sexuálním způsobem, ale momentálně ty přijdeš a lehneš a budeš spát. Zrovna to na mě přišlo tak blbě zrovna. Já bych bumbal dál. Víš jako, ale... Bohužel, to nějak... Ej, nevyšlo. No. Jako jste motá. Víš jak kolega? Přesně, no. Tak už jako, je to špatný jako, dneska. Ta zabava ustála, měla se nahromadit a ona jde k mínusu. Ano, je tady flaška, která se momentálně nedopila. Zase opět? No. Tudíž já tady kouřím cigaretu a pan kolega to dopojí.